Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Ženy a stres. Věčný boj. Každý den zažíváme mnoho stresu. Na ženy je vyvíjen ještě větší tlak a je často těžké se s ním vyrovnat a žít vyrovnaný a spokojený život. Pojďme svůj život stresu zbavit. V našem článku vám řekneme, jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.